Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlističtí papežofilové, o blížící se krizi už si začínají šuškat, no snad dokonce i ekonomové, a tak je na stole otázka, kde brát. Přeci jen stát platí spoustu užitečných věcí, ať jsou to jízdenky pro seniory nebo odměny ve vládě, případně vaše spanilé jízdy po naší zemi, drahý pane prezidente. Naštěstí se zde objevují moderní, progresivní metody, jak tento výpadek v příjmech nahradit. Například zdanění církevních restitucí. To je báječná myšlenka, jednak z hlediska státního rozpočtu, ale také proto, že zvyšuje soudržnost ve společnosti, kde bez tak většina lidí církve upřímně nesnáší. Ovšem, je zde možnost dalšího zdanění v oblasti víry. Zatím jsme neuvažovali nad fiskálním ziskem ze zdanění kultu. Andreje Babiše. Věřící tohoto kultu se nejenže organizují v církvi ano, což mimochodem znamená aleluja nejvyššímu orgánu, ale dávají najevo svou přízeň také ve volbách. Ve volbách, které jsou stále více a více výrazem jejich slepé, radostné a naprosto oddané víry, která v tomto případě dokonale triumfuje nad prostým rozumem. Opřímně, co by za podobné svaté nadšení dali třeba takový černoprdelníci, že? Jsem přesvědčen, že Andrejovi věřící toto zdanění sami velmi upřímně a radostně přivítají. Jednak v tomto směru už přivítali opravdu leciaké věci a potom e, stanou se definitivně vyvolenou skupinou i podle práva.